Tak zase jsme tady u dalšího videa. Už to je druhé pokračování toho, jak jsem vám říkal, to jak vycvičit draky, a v minulém díle jsem vám spíš teda jako vysvětloval, jak to, co budeme dělat v tomhle díle, a vlastně v tomhle díle bych chtěl plnit úkoly, dobít základny a nějak třeba získat dalšího draka, další draky, nějak. A teda já bych nejdřív si zase, tady umřela ryba, nevím, kdo ji zabil. Já bych si tady vzal draka, tohohle mýho, tenhle je podle mě nejlepší, a tak trošku bych s ním odletěl pro nový draky. Oni to... Jenom se tady naberu nějaký... Tamhle to je. Si tady naberu nějakou baštu pro draky. Tak a já bych letěl... Tady mi asi něco spadlo. No. Tak, tady zakoval po mně ta mapa, ale já poletím pro další draky. On mi dá takovou mapu, kde budu muset přistát a objevit všechny ostrovy, které tady vlastně na tomhle světě jsou. On to není prostě nějaký svět normální jako v Minecraftu, že prostě je ten svět nekonečný, ale prostě tady jsou nějaké stavby a potom už za nima je jenom prostě širý moře, nic. A já mířím tam. Tak, a jsme tady. Tady jsou draci. Tady ten, ne, kdo jsou? Ne, kde jsou ty draci do prv? Tady bylo plno draků předtím. Jo, nějaký tam byly, ale já hledám takový jiný trošku. Kde jsou dopr? Já už jsem tenhle mod jako testoval a někde by se tady měli toulat další druh draka. A pro ten si jdu a už tady je a je to tenhle. Tak pojď, dráčku, pojď. Já si je prostě takhle zase ochočím. Tak, hopla. A už je můj. Tak. Tenhle zase má o něco lepší schopnost. Ten střílí tohle. A potom ještě teda, to je jeden ostrov, tady mám mapu, kterou doplňuju a musím přistát na všech ostrovech. Já si můžu dát do druhé ruky vlastně, to je lepší. A já tady mám za úkol splnit všechny úkoly a dobíjet lodě. Třeba tamhle je jedna taková loď, která sice je už dobytá a drak v ní už není, ale je tam takový materiál, a za něj si můžu pořídit armor.
Tohle je nějaká holka, nevím jak to. Ale teda to by měl být další ostrov. Já nesu ovci, jo, a ještě jsem vám řekl, že dokážu mít zvířata. Já se zaletím na tuhle loď, protože tam je ten vzácný materiál, jak jsem vám o něm říkal. Co? To se nějak řeklo. No tak, nevím, jestli jsou tady ty ovce úplně spokojený, já jim radši to, aby se jim tady nepletla. Tohle. Za tohle si můžu u někoho koupit armor, takovej. Dobrý. A vlastně je to prostě, tady jsou buď to kožený, železný, anebo to. Diamantový se tady dají získat, jiný ne. A máme další ostrov, tak super. A máme tu dalšího draka hnedka. Oni maso, že? Jo, oni maso. Takže jde se na lov zvířat. Já chci toho draka, protože ten dělá taky dobrý útoky, nebo si to aspoň myslím. Kde jsou nějaký to ovce, nebo píkové? Kde jsou? Haló? Nebojte se, já vás nezabiju. Co mám zase v ruce? Ovci? Bohem. Tak a kde je nějaký nejbližší drak? A tam dá ještě ovce. Tak ty taky s Bohem. A je můj. Au. Tak a tenhle zase střílí tohle. Já si nechám. Já natačím. Já si nechám tohle a já jdu dobít, ještě se zaletím tam na tu sopku a půjdu dobít základnu. Jednu. Vlastně. Já tady potom budu plnit i takový úkoly, kde prostě třeba tady budu zasahovat vlajky. Ona tady ještě není, ale třeba tam dolů bys, pokud, tak tam prosím nepadejte. Já jsem vám to možná úplně neukazoval úplně nejlíp, ale ono jako vlastně, ona to je sopka. Ona to je sopka. Řeknu vám, že to je sopka. Já se tady hezky proletím. Vidíte, tamhle to, tak oni tam vězní bílou bezubku. Já jsem to testoval a oni tam vězní bílou bezubku. Prostě. Kde jste? No, oni mě
vystřelají draka. To jsou lovci draků. Tohle nejsou nějaký hráči jako jsem já. Ale jsou to lovci draků a pomoc a oni jsou dost nebezpeční. Ale já se toho draka můžu doplnit životama, takže si prostě někde přistanu. A už má plno. Takhle už. Oh no, oni na mě došáhnou, Tak to máte. Já nic nedělám. Je to mrtvý. Bacha, oni střílejí sítě. Některý šípy. Bacha, tahle střílí třeba šípy. Oh no, to bylo moc blízko. Tak mám. A oni se mi, teďka to není vidět, ale to není žádný boss bar, ale jako, že tady není nikdy žádný boss, ale je to prostě tolik, kolik jich tady je. A já musím zabít všechny tyhle nějaký ty stroje. To vyletělo hezky. A už mi zbývá jen něco. Bacha, tady, střílej. Já si tomu drakovi doplním životy. Má plno. A teda, kde jsou další? Ty, kdo střílí tam odsaď? Ano, oni mě zasáhli. A teda já, jakmile to dobiju, tak se mi otevře prostě jeden takovej to. Prostě poklop, kde držej bezúbku. Bílou jako, jo. Ještě dva. A máme to. Všichni jsou mrtví a vidíte tady ten poklop. Tam dřív byly mříže, ale teď tam ty mříže jako nejsou a je tam tohle. Neboj, bílá bezúbko, neboj. A je moje. Ona je dost divoké jako, jo. Ale už je moje. A já se vrátím na svoji základnu a budu jako plnit úkoly.
Tak takhle vidíte, pokud si budete... A tahle má zase lepší koule. Vidíte, střílí tohle. A potom to bouchne. Čím lepší a čím vzácnější je to drak, tím lepší má koule. A jestli si to chcete... co? Já jsem dostal nějakou knížku. Já zase ty, chápu. To je nějaká knížka, kde je něco napsáno. Já mu přijdu ukázat moje draky. On vlastně on vlastně dostal za úkol od toho svého od náčelníka, dostal za úkol, aby našel nějaký druhy draků. A já jsem tu proto, abych mu ukázal 6 druhů draků. Nebo 5, nevím. Jednoho bych měl mít. Jo, a mám jedno... Mám 0 ze 7. Hej. Jo, mám 1 ze 7. Musím mu ukázat 7 draků a já mám nějak, nevím kolik jich mám vůbec, ale nějaký drakci se ochočují masem, někteří zase rybama, hlavní rybama se ochočujou. Hlavně rybama se ochočujou. A potom, když máte splněný všechny úkoly, to jsem ještě nikdy nedokázal splnit všechny úkoly. Mám 2 ze 7. Super. A já mu teda ukážu všechny svoje draky, které mám. A oni se mi potom budou postupně objevovat někde lodě. A já, když ty lodě budu dobíjet, tak z nich budu dostávat náhodného draka. A jeden z těch úkolů je dobít 2 lodě nebo 2 základny. Au, to bolelo. Tak, mám 3 za 7, ještě 4. Tady mám 3. si myslím, nebo 4. Ano, 4. a ještě 3. Takže první bude asi bílá bezúbka. Jo. Co? Hej. Tady za 7? Na to snad neplatí. Pět, ještě 2 draky. A já přesně vím, kde je získat. Tak já bych začal teda tímhle úkolem, který už máme rozpracovaný. A třeba jeden takový drak se získává na dalším ostrově, který je tamhle tím směrem. On už je vidět. A je to tenhle ostrov, je docela divný, protože tam normálně z něho vyšlehaví plameny z nějakého důvodu, prostě z nějakých bloků. Máme další ostrov na mapu, super. Ale vidíte, tady teďka prostě, tady máme dalšího našeho miláčka, který se živí kamenami. Hej, ono mu to nestačí snad? Tak pojď draku, kde seš? OK, mám ho.
máme jednoho draka a teď ještě dalšího draka, ale na toho si musíme počkat až teprve na jednu tu zlou loď. Jako oni se mi tady budou, co si děláš, postupně objevovat lodě a já je budu dobíjet a za to, že je dobiju, tak se mi budou jako přibývat draci. Jeden takovej drak, tak pro toho si musím dojít na tu loď. Já se zaletím sem, protože tady jsou takový tyhle pusy nebo nějaký draci a do těch já budu dávat ty vysloužené věci. Třeba tady mám spoustu, třeba tady eret, tady je eret. Ajaj, já se omlouvám. Ale mám tyhle ostrovy. Mám přesně 6 ostrovů. A ještě mi zbývá jeden. Nebo víc, nevím. A já teda za chvilku se mi tady začnou objevovat nepřátelské lodě. A já teda potom budu, hnedka na ty první získám draka, kterýho bych normálně nezískal. Jen tak. A potom jako tady, jo, tady už ho tady mám, toho dalšího draka, tohodle. On takhle leží. Dává tyhle koule, on jako tak vzácnej není. No tak dává 6 ze 7, ještě jednoho draka, to chápu. Ale teda já bych rovnou šel plnit další úkol a to je sbírání ovcí. Jo, prostě je to takovej závod a to já sbírám ovce s terčema a za to, když je všechny pochytám, tak si budu moc jako obarvit draka. No. Já jsem to už testoval několikrát, jsem tohle hrál, takže už vím, třeba tady budu prolétávat kruhama. Tak co je? Au. Au. Tak dělej už. Už to začne. A, už. A, už. Mám první. Hej, draku, ty se nějak zbláznil. Hej, tam jdeš. Oni taky ty draci občas nedávají pozor, že mě občas neposlouchají prostě. Mám další. Hopla. Jak dlouho mi musí trvat, než ji tam dám? Tak už se... A máme ji. Ještě pár, ještě 2. A máme ji.
A už jen jedna ovce, tak to byla rychlovka a jakmile, co, já už mám ovci? Tak to jsem teďka nevěděl, ale já jakmile to, no tak to je pryč. Já jakmile dám tam ty ovce, tak dostanu takovej zlatý token a to si potom... Co? Ne, hnedka. Tak už dělej. A máme to. Máme to. Tak, teďka jsem dostal a teďka? Tak a teďka mám žlutou. Teďka mám zelenou. Teďka mám modrou. Teďka mám červenou nebo oranžovou a teďka si můžu dát zpátky tu svoji bílou. Schválně mi napište do komentářů, jakou by si tahle bezzubka barvu zasloužila mít a já potom tolik, kolik tam bude těch kolik bude nejvíc barev, tak dám vám, tak to tam dám, tak tu barvu. To dá. Na. Jo, mám první. Dobrá, náčelníku, co je? No, náčelníku chápu, hej, co má být hej, co je hej? Nevím, co je hej. A teda mapu, ano, tu dodělám. A teda Eret, jo, to, když se mi tam objeví nějaká nepřátelská loď za chvilku určitě. Ale já si jdu pořídit nový armor, ten se mi bude hodit, sluší mi. Já to zkoušel. A je to vlastně, tady už se zpátky doplnilo tohle. Dejte mi sem kdyby 33. To je přes půl staku a já teda si tady... Tak a chci tohle. Hop. To je diamantový, jo? Ono to nevypadá, že to je diamantový, ale je to diamantový. Já to zkoušel, třeba tohle je železný a tohle je diamantový. Takhle prostě v tom vypadám, jo? Takhle v tom vypadám. Teďka ještě kalhoty. A boty. No a mám teda koupený celý set. A vy běžte pryč. Jo, tak co je pořád. Už to mám. A já to jdu to. Takhle v tom vypadám. A já za to, že jsem teďka dostal ten token, tak si ho zase půjdu dát sem a třeba už bude nějaká nepřátelská loď zase. Ne, bude nějaká nepřátelská loď. Tak a já jdu plnit další úkol, který je lehký. No, jako je docela těžký a to je prolétávání v kruhu. Určitě si říkáte, že tento úkol už jsem jednou plnil, ale ne, neplnil. Tady... Hej, kam jdeš? Tady já mám... Já budu muset prolétat a prostě budu muset překonat
rekord sekund 100. Že prostě musím mít rekord menší než 100. Už. Už. Jo, no nebo nějak 100 musím překonat. Ona je hrozně rychlá a já jsem si měl zvolit pomalejšího draka a ne takovýho, který je tak akrobatický. Třeba tenhle se vůbec nedá ovládat. Vůbec. Já nechápu, proč bych měl prolétávat svoji základnou, ale dobrá, je to jejich úkol a já prostě prolétávám nějakou určitou trati a už mám přes 50 sekund, což není úplně nejlepší zpráva a musím se pospíšit. Hej, tohle nemám šanci stihnout. No jasně, já to zase neproletěl. Tak tam proleď. No tak už mám přes 100, no. Ale tady to už čas není moc těžká. Mám přes 130. Tak to už proletí. Já jsem na 4. místě, ale tentokrát se jdu pro jinýho draka. S jedním jsem to dělal, jako je to ten, jak má Astrid toho draka, je to Buřina. A je vlastně taková o něco pomalejší, o něco méně obratnější, ale je to nejlepší možnost, kterou bych jenom tady mohl jako najít. A ty se hezky posaď. Je to prostě takovej pomalejší, ale lepší drak tady v tom závodění. Au. Ale taky lepší v létávání do zdi hlavou, takže se můžu klidně utopit. Tak a... Jo. Vidíte, je lepší. Prolétávám s ním lehčej ty kruhy. A prostě je to lepší. Já nevím, proč mi tak nejde to lítání, že do všeho narážím. Ale já jsem prostě takovej. Postupně se budu zlepšovat a jen už jsem skoro na konci a mám to přes 40.
proletěl? Jo, proletěl. To jsem si akorát to zkrátil čas, možnej, který jsem měl. Ale já pořád věřím, že to můžu dát. No tak to možná nedám, protože už mám 90, 99, 100. Mám to. A teďka jsem kolikátej? Třetí. Není to špatný. O jedno místo jsem se posunul a tak to zkusíme znova. Naposled. Mě hrozně moc drží vždycky. Ale já tím pádem, já tenhle úkol stejně musím splnit, protože já když splním všechny ty úkoly, tak za to nevím, něco prostě dostanu, nevím co, a potom budu být lodě, dostávat draky a tak dál. Tohle si myslím, že mám v kapse. No tak. Pořád mám ještě dost času. Aha, tak nemám. Yes! Na 100. Přesně na 100. Přesně na 100. Přesně na 100. Přesně na 100. To bylo dobrý. No, co je? Hej! No, co je? Dostanu jsem token? Jo, mám ho. Splnili jsme to. Ale jako ten škyťák s tou černou bezúbkou měl 60. To měl prostě uletěný za 60 a já bych to nikdy nedal. Ukaž, no, tady už. Tak. A mám. Objevila se nějaká. Ne, to nesprávná loď. Neobjevila. Škoda. A zase tohle video by bylo asi pro dnešek zase všechno a já bych viděl, že zase příští video bychom pokračovali v tom plněním úkolu, tak já se s vámi asi pro dnešek loučím asi. Tak nashledanou.